Tam, vole. Nový mobil. Nemáš na sebe náhodou nějaký mobil nebo něco? Jděte pro vás. Tak pro vás, zavážím to okolo. Jdem vpravo. Na to silnici, no. Ty vole. Ono se takhle zatáčí. Vítě, pojď. Je moje děcko. Čemu jak to zatáčí úplně někam do prdele? Je to na Facebook bylo. Jasný ne. Počkej tam, Ty vole. počkej tam, Dej si mě vole. Jasný. Ty král. Každá vesnice musí být něčím výjimečná, ty vole. Ale tam je to prostě pomalu. Jo, tak to velmi rychle. Dej vole, to nechci skočit. Ne, vole, Co? Sedni. Poběde si celý, pak to nejde na pojď. Ahoj záda. Den. Ne, Anna. Ne, my to... Já otočíme, ale zase rovnou. Jo, pojďme do rybníka. Já mám bazén, vole. Jestli skočíš potom ještě do bazénu, no. Kámo, dejte na primu, vole. Jo. Ne, asi. Počkej, vole. Jo, on to se běží, ty vole. Se projedeš, ty vole. Hej, tady víče, koukej. Tady jsou to modrý. Ho chytneš. A poběž. A tady toho chytne. Jo, ne, já ho potlačím. Jak mám vylezem až do Libušina. Ty vole. To je daleko. Co to vole, já? Ty vole, ten mobil se vyklepá jako kráva. Ty bylo ti vole prdel. Kapíšu. To nepřejede. Jo, to dělá, jsme to dělali takhle, teda. Víte, Roma. No do piče. Já říkal, že to vyběre. Ty vole. Ty vole, co ti vidět, co ti dělá. Budeme slavný, vole. Jo, no. Než půjde sedni, já jenom tě otočí. Jo, moje prsty. Už si urazím malíček, Sedni si, normálně. Budem se mobava. Počkej, já mu to potlačím. Nebo oba dva tam běžte, já vás potlačím. No. Nebo oba dva běžte. Běž tam taky, vole. Pojď se taky. Já to teď chci zabít. Sedni to. Ne. Já to zvednu, a počkej. A půjdeš tam taky, ale dobře. Jedem na hřiště zpátky. Jdeme, sedni. Počkej, jdu zpátky na hřiště. Ne, sedni. Na hřiště nás otlač. No. Ty vole. To musím dělat. Pojď na hřiště. Tak jeď. To je debil!